Ahoj moji milí, srdečně vítejte v dalším videu, udělej si sám. Dneska jsem se rozhodla udělat zase malování. Budu malovat 3 ovoce, takové veselé ovocné kousky. Takže budu malovat jahodu, třešně a ananas. Začneme třešněma. Buď to hned to fixkou, anebo já si to předmaluju raději tuškou. Namaluju 2 takové kolečka, ale nahoře to bude trošičku mít takový výběžeček. Není to úplně kulaté, takové trošku sploštělé a nahoře taková malá plošinka. Tak a tady teď ještě namaluju z té plošinky právě stopku. Tak a třešeň je hotová a teď si ji můžeme dozdobit, takže uděláme smajlíky. Tak jak chcete, buď to prostě ovoce, anebo sladké ovoce s obličejem. Tak, třešničky jsou hotové. Ještě tady domaluju list. To bude ještě takové lepší s tím lístkem, myslím, veselější. Tak, budeme pokračovat jahodou. Nejdřív tuškou zase pro jistotu. Namaluju tady dole trošinku uší, nahoru a tady lístky. Kdo chce, tak tady udělá pusu, oči. Tak, jahoda je taky hotová. A jako poslední přijde ananas. Namalujeme takové oválné kolečko. Nebo jakoby vajíčko. A tady to zelené. A tady vzorek toho ananasu. Já to vybarvím celé žlutě takhle. A potom ty linie hnědě. Ananas, on není úplně takhle žlutý. On je někdy trošku do zelená, někdy trošku do hnědá. Na žloutlý. Takže můžete to tam ještě trošinku dozdobit zeleně. A já chci, aby můj ananas byl taky veselý, takže mu namaluju taky obličejík. Tak, ananas je taky hotový. Tak mně se to líbí, protože mi to přijde docela takové roztomilé, takové veselé. Já doufám, že třeba někdo se může inspirovat do výtvarky, je možný, že budete taky muset malovat nějaké ovoce, tak můžete použít některý z mojich nápadů. Napište mi, který z těch 3 se vám líbí nejvíc. Za mě je to asi jahoda, pak třešně a pak ananas, bych řekla. Takže napište mi, jak se vám to líbí. Podívejte se na moje další videa, dělala jsem toho opravdu spoustu už, občas se ptáte, nebo máte přání, abych něco udělala a už jsem to dělala, takže klidně mrkněte i do těch starších, protože opravdu tam najdete spoustu věcí. Odebírejte, pokud máte chuť a mějte se krásně, já se budu těšit příště. Ahoj!